Vítáme vás po ránu, ovšem nejenom k poslechu, ale hlavně ke cvičení. Ano? Napnete paže dopředu, předpažte. A kdykoliv budete zdvíhat paže dopředu, do předpažení, vytáhněte se z kyčlí. Spuste paže dolů k tělu a hned pokračuj do upažení stranou až nad hlavu. Ano? A zase stranou dolů k tělu a na další dobu zase do předpažení a k boku a hned zase nahoru. Připravit se, předu jsou paže. Cvičíme. Stranou nahoru a stranou dolů. Stranou nahoru a stranou dolů. Dolů a dopředu. Prostě projdou vždycky paže podle boku. Prostě projdou vždycky paže podle boku. Tak. A teď ten pohyb provejte špihem nahoru. A špihem nahoru spustit. A špih nahoru spustit. A připojte ještě pípon až na palce nohu. Tak a my vám přejeme dobrý den a stále zdraví. Přijmi životní výzvu. Přijď si zasoutěžit, změřit si tak svoji sílu, zdatnost a vytrvalost. Dej do toho srdce a staň se ocelovým mužem i ty.